za poslední dobu jsem pochopila jednu věc na svém životě. A to, že to, že si člověk musí to štěstí, lásku, radost dovolit. Ale vysvětlím proč, nebo jak to funguje. Samozřejmě pro takový ty egoistický lidi je to úplně normál standard. Ale pro nás lidi, kteří jsme trošičku zranitelný, trošičku takový ty slabší kusíci, tak někdy máme problém si to jako v hlavě dovolit, být šťastný, cítit radost, lásku, radovat se. Jelikož se hodně často obracíme do minulosti, nebo třeba do vlastních chyb, do vlastních sebereflexí, hodně zpytujeme svědomí a hodně zpytujeme i věci, za které třeba nemůžeme, které jsme nemohli ovlivnit a přesto se staly. A vlastně já jsem pochopila tu věc, že dokud se člověk nějak hrabe v nějakém problému, ze kterého nemá zatím řešení, tak je nejlepší to řešení co nejrychleji najít, nebo co nejdřív, nebo jak k tomu dospějete. Jít k tomu řešení a řešit to. A jakmile to vyřešíte, odemknete tu pomyslnou pandořinu skřínku, přijmete to, vyléčíte to sami v sobě, tak pak už máte čistý prostor a můžete si říct, už si dovoluji být šťastný, šťastná. Já jsem to třeba měla tak, že už jsem si řekla, že třeba rok 2024 začal pro mě úplně hrozně. Fakt úplně hrozně. Těch negativních událostí bylo moc. A já už jsem si řekla, že toho špatného bylo moc, že jsem se natrápila dost, že jsem se nabrečela dost, že jsem už prostě moc dlouho byla nešťastná. A tak jsem si řekla, že to štěstí si dovoluju a že se ho zasloužím. A to je hodně osvobozující pocit, který jsem si sama sobě dala. A vlastně mi pomohlo, když jsem si řekla, proč budu dávat šanci někomu, kdo o ní ani nestojí, nebo kdo si ji nezaslouží v mém životě, je to někdo jako třeba jiný. Takže tu novou šanci jsem si dala sama sobě. A to byl úžasný pocit sama pro sebe, když jsem si vlastně jako odpustila. Dala jsem sama sobě tu novou šanci do toho života a bylo to úplně úžasně osvobozující. A pomohlo mi to jistý problémy, které mě trápily, které mě pronásledovaly, vyřešit. A doporučuji to i vám, si sami v sobě dovolit být šťastný. Hodně lidí to neumí. Já vím, že teď to zní jako fantázie, jo. Ale je to tak, když se trošičku hrábnete si do té hloubky, tak hodně lidí si to nedovolí být šťastný. Protože si furt myslí, že musí trpět, zařídit tohle, tamto, on to, jo, a tak dále. Taky jsem dožila. Vím, co to je, být pořád v tom koloběhu, v tom stresu, v tom vytížení. Ale ono vás to vyčerpá. Po psychické, fyzické stránce tělo řekne stop. U mě je to vždycky fyzické tělo, které řekne stop. Psychiku to vždycky nějak jako do klacku, i když tady jako taky někdy klacku, že jo. Ale dojde, jako jednou se člověk tak vyčerpá, nebo tak moc je nešťastný, že už si řekne, a nice, už si bych šťastný, šťastná. Už prostě, jo, i kdybych si to měla nakreslit, i kdybych si to měla sugerovat, tak jo, budu šťastný, šťastná a dovolu si dát sám sobě tu novou šanci, kterou mi třeba někdo jiný nedal, nebo kterou jsem nedala někomu jinému, to je jedno. Ale sami sobě si tu šanci dejte. Stojíte za to.